Zámek Zelená hora je místem, které každý český filmový divák pozná na první pohled. Právě tady prožíval filmový vojín Kefalín své působení u pomocných technických praporů. Právě tady se ozývalo ono šílené ta-ta-ta-ta-ta jako definice kadence samopalu. Jenže film a realita mají často méně společného, než bychom chtěli. Na Zelené hoře se totiž odehrála daleko zajímavější historie než román Černí baroni, který je mimochodem podle některých historiků mírně řečeno nepřesný. Právě Zelená hora je totiž spojena s jedním z největších podvodů našich dějin, s takzvaným rukopisem zelenohorským. A to není ani zdaleka všechno. Je to všetko volaké čudné. Hvězdičku vidím, kostol vidím, a kde jsem já? No. Vydejte se s námi dnu, tedy dovnitř zámku Zelená hora, který se díky románu Černí baroni stal synonymem pro nechvalně známé pomocné technické prapory. Zámek Zelená hora nad Nepomukem je spojován hlavně s Černými barony. Ve skutečnosti je to ale místo, na kterém se podepsala v podstatě každá epocha českých dějin. Třeba právě tady v Nepomuku se kolem poloviny 14. století narodil jistý Honza. A protože to byl chytrý chlapec a dobře se učil, tak dělal radost své mamince a dostal se do vysokých vládních kruhů. Jenže jak vysoko se dostal, tak hluboko také spadl. Jeho kariéra totiž nakonec skončila pod hladinou řeky Vltavy. Jinak řečeno ano. Právě tady se narodil Jan Nepomucký, tedy světec, jehož sochu dodnes najdeme na nejednom mostě. Na místě, kde dnes v Nepomuku stojí kostel svatého Jana Nepomuckého, prý dokonce stávala rodná chaloupka, v níž se někdy mezi lety 1340 a 1350 malý Jan narodil. Po této krátké odbočce směrem k jednomu z nejznámějších českých světců se ale pojďme vrátit zpět k Zelené hoře. Řekněme si ale rovnou, že v době, kdy si malý Jan z Pomuku, později zvaný z Nepomuku, ještě stavěl na břehu řeky Úslavy pískové hrady, bychom toho na Zelené hoře vlastně mnoho nenašli. V té době byl nejzajímavější zdejší stavbou cisterciácký klášter vystavěný ve 12. století. Mimochodem jeho zbytky stále najdeme ve vesnici, která se jmenuje Klášter. Nicméně Zelená hora na své okamžiky slávy v té době teprve čekala. Tady na kopci bychom tehdy našli pouze opevněný kostel. Tehdy se zdejšímu kopci říkalo ještě hezky biblicky Olivecká hora. Označení Zelená hora se používá až od 15. století, kdy zdejší opevněný kostel dobyl jistý Bohuslav ze Švamberka. Po husitských válkách staví Bohuslavův syn Hynek Krušina ze Švamberka na místě kostela hrad. A právě tento hrad nese jako první jméno Zelená hora. Hynek Krušina stihl dostavět a pojmenovat hrad tak akorát včas, aby se právě tady mohla sejít jedna významná spiklenecká skupina. V roce 1465 se právě tady na Zelené hoře schází 16 předních českých katolických pánů a kují pikle proti králi Jiřímu z Poděbrad. Tuhle skupinku známe z hodin dějepisu jako jednotu zelenohorskou. Na stranu jednoty zelenohorské se postupně přidala i některá města a i když Jiří z Poděbrad s jednotou vyjednával, tak nakonec v roce 1469 si jednota zelenohorská zvolila svého českého vzdorokrále Matyáše Korvína. No a potom už se majitelé Zelené hory střídali jako svatí na orloji. Šternberkové, Zdeněk Lev z Rožmitálu, potom opět Šternberkové, kteří nechali hrad přestavět na zámek, následovali Martinicové, no a potom už přišli
Colorédo Mansfeldové, za jejich panování vstoupila Zelená hora opět výrazně do dějin. Právě v době, kdy byly vlastníky zámku Colorédo Mansfeldové, tak tady došlo k nálezu, o kterém se potom desítky let přeli a dohadovali odborníci, historici a taky vlastenci. To bylo tak. V roce 1817 se zámecký úředník Josef Kovář probíral starými písemnostmi. Objevil nějaký pergamen, vzal tedy mokrou houbu, otřel ho, když tu se objevil pradávný text. Josef Kovář hned nepoznal, jakou vzácnost našel, ale tušil, že by mohlo jít o něco cenného, a tak ukázal svůj objev nepomuckému děkanovi. Ten si sice taky nebyl jistý, ale obrátil se na místní odborníky a nakonec se všichni učení pánové, co jich jen v Nepomuku bylo, shodli, že jde o důležité dílo a že by měli celý spisek poslat do Prahy, do právě zakládaného muzea Království českého. Nutno ovšem dodat, že spisek poslali anonymně, aby se o tom nedozvěděl zámecký pán Jeroným Colorédo Mansfeld. Ten totiž českým obrozeneckým snahám nijak nefandil. Spisek v Praze opravdu zaujal. Dlouhé roky se sice nevědělo, kdeže se dílo přesně vzalo, ale dohady o tom, jestli jde o falzum nebo ne, rozdělovali odborníky už od samotného počátku. Teprve až historik Václav Vladivoj Tomek zjistil, že k nálezu došlo tady na Zelené hoře. A to o 40 let později. No a navíc se mu podařilo vypátrat ještě další okolnosti. Mimo jiné přišel i na to, že v době toho nálezu působil ve zdejší obrazárně jistý František Hořčička, což byl falzifikátor, také člověk, který navštěvoval přednášky staroslověnštiny a hlavně to byl kamarád Václava Hanky. Ano, toho Václava Hanky, co ve dvoře Králové nad Labem našel rukopis Královedvorský. To je ale náhoda, že? Nakonec je tak rukopis Zelenohorský, stejně jako rukopis Královédvorský, považován většinou odborníků od konce 19. století za falzum, tedy za podvodný a záměrně vytvořený. Dodnes ale existují lidé, kteří se budou ochotni pohádat o to, že jsou oba spisky zaručeně pravé. Rukopis Zelenohorský, Jednota Zelenohorská, Jan Nepomucký. To jsou všechno známé věci, jenže Zelená hora přitahovala i zelené mozky. V roce 1938 se majitelem zámku stává stát. Za protektorátu tady sídlí německá armáda a v roce 1951 se sem nastěhuje Československá lidová armáda. O této části historie Zelené hory víme především díky Miloslavu Švandrlíkovi a jeho knize Černí baroni. On tady totiž sám autor opravdu sloužil, jenže jak už to tak bývá, tak nakonec básnická licence v tomto případě zvítězila nad realitou. Tady na Zelené hoře totiž ve skutečnosti PTPáci, tedy příslušníci pomocných technických praporů, nikdy nebyli. A konec konců ani Miloslav Švandrlík sám u PTPáků vlastně nikdy nesloužil. Na Zelené hoře sídlil první technický prapor. Ono to zní docela podobně. Pomocné technické prapory a technické prapory, ale ve skutečnosti jde o dost odlišné záležitosti. Vojáci sloužící v technických praporech nebyli většinou politicky nespolehliví, ale mohlo jít třeba o vojáky s nějakou zdravotní indispozicí, kteří by jinak nebyli schopni řádné služby. Tito vojáci ale na rozdíl od PTPáků sloužili se zbraní. A když prováděli třeba stavební práce, tak šlo často o stavby budov, které byly v režimu utajované. A mimochodem, řada z těch, kteří prošli technickými prapory, později dokonce sloužila právě jako velitelé u pomocných technických praporů. Zelená hora tak vlastně paradoxně z části sloužila trochu jako líheň majorů, jako byl Terasky, a podobných bystrých mozků lidově demokratické armády.
Víte, já vám to řeknu naprosto přesně. Takový samopal vzor 24 má kadenci. Někdy ještě mnohem rychlejší. Tak teď to víte, ale jako kdybyste to nevěděli. Tahle scénka je vlastně všeříkající, i když s určitým nadhledem a vtipem, a nehledě na to, jak moc je Švandrlíkova kniha přesná nebo není, ukazuje, jak zákeřná dokázala komunistická moc být i ve svých počátcích. Oddíly PTP nakonec zanikly v roce 1954. To pro vojáky, kteří v nich sloužili, znamenalo konec jednoho pekla, ale zároveň začátek pekla dalšího. Mnoho bývalých příslušníků PTP totiž i nadále sledovala státní bezpečnost. Získat pro ně jakékoliv slušné zaměstnání bylo téměř nemožné a žít normální život vlastně taky. A tak trochu podobně nevesele vlastně dlouhá léta dopadal i zámek Zelená Hora. Armáda tady totiž zůstala až do revoluce a teprve až v posledních letech opět začal zámek získávat důstojnou podobu, jaká kulturní památce náleží. Dnes už zámek Zelená Hora u Nepomuku nevítá vojáky, ale docela běžné návštěvníky. A ti si tady tak můžou říct, čo bolo, to bolo. Čo bolo, to bolo. Kierasky som majoro. Nebo raději, ale je tady krásně. Zase se mi chce zvracet.